Funguje to? Funguje to. Dobrý večer. Já jsem moc ráda, že jste tady na nás počkali, že jste nikam neutekli, že jste nešli nikam pařit, že jste tady zůstali a počkali si na nás. Já jsem z občanského sdružení Dejte nám šanci. My vlastně provozujeme psí hospic. Si k tomu takhle tady sednu možná. Tak. V podstatě naše občanské sdružení jako takové je papírově mladé. My jsme vlastně vznikli papírově nedávno, před nějakými dvěma rokama, s tím, že teda já jsem se už dlouho motala okolo psů, vlastně okolo psů se motám celý svůj život a dospěla jsem vlastně k tomu, že ve chvíli, kdy mý vlastní psi zestárly, moje smečka, která v tu dobu měla tři německé ovčáky, tak vlastně zestárla. Já jsem začala řešit jejich zdravotní problémy, začala jsem prostě řešit to, že pejskové najednou špatně chodili a byli nemocní. A jelikož jsem se vlastně i v tu dobu hodně pohybovala mezi lidma, kteří dělali v útulcích, kteří v útulcích pomáhali, tak jsme se vlastně bavili na téma to, jak takovýhle staří pejskové, případně pejskové nemocní, v útulcích, jaké mají podmínky, jak vlastně v útulcích je o ně postaráno, jak v útulcích žijí, fungují. A tak nějak jsme se shodli, že ta péče v těch útulcích pro stará zvířata, pro pejsky, kteří jsou nemocní, kteří jsou handicapovaní, tak ne, že by tam nebyla ta vůle, ale je to spíš o těch podmínkách, o tom, že vlastně ve většině útulků, které jsou velké, útulky, které vlastně provozují města, kde je těch pejsků 80, 90, 100 a jsou tam vlastně třeba na to jenom dva lidi, takže není de facto v lidských silách zabezpečit prostě podmínky pro ty starý zvířátka a v těch útulcích tyhle pejskové často zůstávají strašně dlouhou dobu, případně v těch útulcích někde dožívají a jsou pouze inventárním číslem. Takže tak nějak nás napadlo, že bychom se mohli věnovat téhle skupině pejsků, protože malý štěňátka, mladý pejsky chce každý. Mladí pejskové odcházejí z útulků strašně rychle a jsou v pohodě a ti staří pejskové v těch útulcích většinou dožívají. Takže jsme začali vymýšlet, jak tu situaci zlepšit, jak těmhle pejskům pomáhat, jak vlastně je dostávat do tepla domovů, aby někde neumírali a neodcházeli prostě sami někde v kocích na studené podlaze, ale aby prostě odcházeli důstojně. Takže v podstatě tímto způsobem vzniklo vlastně naše sdružení, nebo dneska už teda náš spolek, s tím, že myšlenka je taková, že provozujeme teda hospic, což je taková de facto psí LDNka, jakoby... Tak, naším vlastně posláním je se o ty staré pejsky postarat úplně do poslední chvíle, to znamená ve chvíli, kdy k nám přijde zvíře, které je nemocné, které má třeba, nebo měli jsme u nás pejska nebo několik pejsků s posledním stádiem rakoviny, tak třeba tihle pejskové u nás dožívají úplně do konce. My vlastně fungujeme v podstatě ve třech lidech, máme dvě působiště, máme vlastně jedno působiště v Brně, kde vlastně funguje, pracuje s pejsky jeden člověk, pak máme teď nově působiště kousek za Brnem, jsme v Bukovince u Brna, kde teda tohle zajišťujeme ve dvou lidech. Fungujeme vlastně bez dotací, fungujeme vlastně bez jakékoliv finanční podpory z oficiálních míst. Jsme vlastně dotovaní dárci, kteří nám pomáhají. Fungujeme díky tomu, že nám pomáhají veterináři, kteří pro nás vlastně léčí za úžasné ceny a jsou nám vlastně k dispozici téměř kdykoliv si vzpomeneme. A jsme vlastně závislí na pomoci dobrovolníků a brigádníků, kteří nám pomáhají ať už s venčením, nebo kteří nám pomáhají s inzercí pejsků, kteří nám pomáhají vlastně při brigádách, které děláme, když potřebujeme něco někde postavit, opravit, vybudovat, tak vlastně v tu chvilku přichází brigádníci, kteří teda zaplať pambu za ně, jsou schopni vlastně nám pomáhat. Otázka, ale fungujeme vlastně tak, nebo spíš takhle, pejskové k nám přichází několika způsoby.
Jednak teda tím, že vlastně už jsme se dostali docela do povědomí společnosti a lidí, tak už nás oslovují buď to sami útulky, kteří vlastně, když se k ním dostane nějaký pejsek, který je buď to starý, nebo který je handicapovaný, který je nemocný, tak vlastně nás osloví přímo, to znamená, že nám zavolají, že nám napíšou maila, řeknou nám, heleďte, je tady u nás to a to zvíře, tady u nás ty podmínky nejsou tady ideální, pojďte si ho prostě vzít k vám. Takže to je jakoby jeden způsob, jakým se k nám pejskové dostávají. Potom vlastně další způsob je teda přímo od lidí, kteří nás třeba upozorní někde na týrané zvíře, na zvíře, které žije ve špatných podmínkách. My se potom snažíme s těmi případnými původními majiteli domluvit zvíře z těchto podmínek dostat. A vlastně to zvíře potom se dostává do naší péče. Zvířata u nás z části dožívají, což teda je třeba případ tadyhle bílé berušky, které už je 15 a která k nám přišla původně jako nemocný pejsek na dožití, jako nechtěné dědictví. Majitele nebo dědicové se ujmuli pozemků a domů a starého pejska nechtěli. Měla být utracena, takže vlastně přišla k nám. Už u nás dožívá přes 3 roky a vypadá, že teda ještě nějakou chviličku asi bude žít a bude fungovat. Druhý pejsek tady vlastně náš, to je Koště, to je zase pejsek, který byl svým původním majitelem zraněn tak, že vlastně má přeražené obě zadní nohy a do budoucna vlastně její prognóza je ochrnutí a vozíček, takže proto vlastně u nás zůstává. To jsou vlastně psi, kteří u nás dožijí. Část pejsků, která k nám přijde, tak vlastně jsme pro ně jakoby přestupní stanicí. Ty pejsky dáme je dohromady po stránce fyzické, po stránce zdravotní, čili necháme je odoperovat, necháme je vyléčit, prostě vyléčíme je. Dáme je dohromady i po stránce psychické, aspoň teda se o to snažíme. A vlastně ve chvíli, kdy teda jsou schopní adopce, tak se snažíme pro takováto zvířata najít nový domov. Docela se nám daří, musím říct, že máme docela, musím zaklepat, úspěšnost, protože průměr vlastně nějaká doba pobytu pejska u nás je tak těch 8-10 týdnů. Během té doby ten pejsek se dá zdravotně většinou dohromady a i se nám podaří mu najít nové páničky. V podstatě loňský rok byl pro nás takový docela stěžejní, protože jsme zažili několikeré stěhování, putovali jsme mezi Prahou, Brnem a právě Bukovinkou, kdy vlastně v polovičce prosince jsme se teda přestěhovali definitivně do té Bukovinky. Za loňský rok právě naší LDN-kou prošlo přes 40 psů, který jsme vlastně umístili, což si považujeme jakoby docela za úspěch, protože my se snažíme nebejt jakoby velkokapacitní zařízení. My v podstatě máme kapacitu na jednom působišti 10-12 psů, na druhém působišti v Brně třeba 8 psů, takže se snažíme jakoby nebejt úplně mega kapacitní útulek, ale i tak vlastně těch zhruba 40 psů náma během toho loňského roku prošlo. A dneska vlastně všichni z nich jsou umístění a žijou doma v nových domovech a mají se úplně báječně. Jinak vlastně každým rokem pořádáme ještě různé další akce, jakoby nejsme teda jenom vysloveně útulek, ale snažíme se i dělat nějakou osvětu, takže se snažíme navštěvovat školky a školy v rámci vlastně besed, dětské domovy, kde teda se snažíme mladým lidem, dětskám vlastně trošku vštěpovávat do hlavy, že je potřeba se o zvířátko postarat až do konce, že vlastně je potřeba se chovat hezky i ke starým zvířátkům a že prostě zvířátko nebo pejsek není věc, která prostě, když se porouchá, takže se vyhodí někde a pořídí se okamžitě nová věc. Takže se nám daří i takovéhle věci. Jinak máme vlastně tradiční každoroční akci Ježení pro útulkáče, což je taková velká vánoční nebo předvánoční sbírka, kdy vlastně vyhlásíme velkou sbírku a lidi nám nosí právě různé materiální dárky, kterými potom díky našim dobrovolníkům zase rozvážíme do jiných dalších útulků pro jiné pejsky. A vím, že nám odchází pes. Beruno. Beruška se trošku nudí, tak se omlouvám, možná tam někam půjde mezi vás kolovat za chvíli, ale to vůbec nevadí. Jinak v podstatě, nech toho, Beruno, lehni si.
V podstatě máme stálý nedostatek dobrovolníků a pomocníků, takže tuhle akci bych i, nebo i tuhle naší besedu tady bych i brala jako nábor nových duší, kteří nám budou pomáhat, kteří nám budou chodit pomáhat třeba venčit, nebo kteří nám přijdou pomoct na brigádu, protože bez těch dobrovolníků my v podstatě nejsme moc schopni fungovat, jako ono ve dvou lidech obstarat prostě na jednom místě 12-15 psů. Teď máme i štěňátka, která se k nám dostala úplně v podstatě nečekaně a neplánovaně. Já si neustále zakládám na tom, že děláme staré psy a motáme se okolo starých psů, ale klasicky podle hesla odříkaného největší krajíc se k nám dostalo 6 štěňat od bezdomovců, takže jsme je vyplali na flašce a prostě teď teda ještě tam máme stále 3, takže kdyby někdo chtěl štěňátka, tak máme krásný, roztomilý, malý štěňátka, ještě 3 volný, dvě, dneska už jedna odešlo. Takže tak. My vlastně do příštího roku máme teda spoustu plánů. My si vždycky děláme takový nějaký velký plány a pak zjišťujeme, že teda toho spoustu nestihneme a nezvládneme, ale tak třeba se nám to letos podaří. Máme vlastně v plánu postavit nebo zbudovat právě záchytný kotec na akutní případy, protože se mi často stane, že mi třeba někdo někde volá, že odchytli zvíře, odchytli nějakého velkého psa, odchytli nějakého nepříjemného psa, agresivního psa, případně, že ten pes je starý, nemocný a tak, a já už ty pejsky nemám kam dávat, nejsme úplně nafukovací, takže potřebujeme prostě vybudovat takový nějaký odzáchytný kotec na takové ty vysloveně akutní případy, které nebude kam umístit jinam. Jinak my si vlastně zakládáme na tom, že jsme jakoby domácí hospic, to znamená, že u nás standardně nejsou kotce, u nás ti psi všech těch našich momentálně v Bukovince 11 psů a 3 štěňata a v Brně 8 psů žijou s náma v domácnosti. Není to o tom, že by někde prostě byli bokem, že by někde byli zavření, že by někde prostě byli v kotci, jako jsou klasicky v útulcích. To by si moc nepolepšili mezi útulkem a náma. My si vlastně zakládáme právě na tom, že teda jsme domácí péče, domácí domov důchodců, takže všichni ti psiska, kteří u nás jsou, tak jsou vlastně členem naší domácnosti, jsou členy vlastně naší smečky, takže každého toho nově příchozího pejska začleníme do té naší smečky a v podstatě fungují všichni společně. Jo. Takže máme tam pejsky malý, máme tam pejsky velký, máme tam pejsky mladý, handicapovaný, máme tam úplně staroušky, už nám zase jednou odchází zvíře, ale vlastně jakoby nemáme žádné kotce, ale chcem teda postavit jeden kotec, takovej fakt jakoby separačku, kdyby náhodou. Teď jsme vlastně pořídili ještě unimobuňky, které taky máme v plánu vlastně udělat takový z toho záchytný body, když bude potřeba něco někde rozdělit háravou fenu nebo oddělit nějakého agresivního psa, tak budeme mít zázemí na tyhle ty věci. My tím teď, jak jsme se přestěhovali, tak vlastně máme ten pozemek relativně velký. Jsme teda v centru vesnice, ale zatím to docela funguje, zatím nás tam lidi mají víceméně i rádi, takže zatím se tam snažíme fungovat a něco tam budovat. Tady máme mapu, tady máme přesně teda ukázáno, kde nás najdete. Jednak teda v Brně v Žabinách, na Minské, Minská ulice, a jednak teda v Bukovince, což je vlastně 18 kiláků od Brna. Je to vlastně za Ochozí, je to kraj Moravského Krasu, je tam krásně, můžete všichni přijet, jste zvaní, je tam moc hezky na vycházky, na výlety, je tam spousta přírody, spousta lesů okolo. Takže tam vlastně teď sídlíme, jinak pokud nám někdo by chtěl pomoct, tak samozřejmě klasika, nejlepší pomocí jsou bohužel stále ještě peníze, protože z těch peněz se potom dá financovat veterina. My za veterinu dáváme měsíčně docela velké částky. Jinak materiálně samozřejmě, pokud bude mít někdo navíc doma granule nebo obojky, vodítka, cokoliv, tak je možno donést k nám, buď to teda na tu Minskou nebo do té Bukovinky, protože my jednak teda část věcí využijeme a co nevyužijeme my, tak v podstatě potom zase v rámci nějakých jiných akcí přesuneme někam jinam, zase do jiných útulků, takže v podstatě uvítáme téměř cokoliv.
No a uvítáme samozřejmě dobrovolníky, takže máme facebookovou stránku, dejte nám šanci, máme mail, máme telefon, takže budeme rádi, když nás někde navštívíte, když se s náma zkontaktujete. Máme tady letáčky, máme tady vizitky, takže si potom můžete případně vzít i sebou letáček, abyste všechny tyhle ty základní informace měli u sebe. No a máme tady ještě nějaké fotky, možná se k tomu někde doklikáme. Máme tady fotky zvířátek, který vlastně náma prošly. My teda jsme členama Ligy na ochranu zvířat, už vlastně 2 roky jsme kolektivními členy Ligy na ochranu zvířat a tím pádem se vlastně s nima i občas účastníme nějakých akcí právě na jakoby týraček, kde teda se řeší různé případy. Tady teď je pár fotek, to byl asi zatím nejhorší případ, co jsem já zatím teda zažila a viděla. To bylo 80 pejsků v Pozďátkách, možná tuhle akci už jste někde zahlídli, slyšeli, bylo to v televizi, bylo to v novinách, bylo to všude možně. Byla to vlastně akce, kde v takovém polorozpadlém šíleném stavení bydleli 2 bratři a v tom stavení uvnitř chovali prostě 80 pejsků, kteří vznikli původně ze 2 pejsků, ale namnožili se všichni. A ti pejskové tam vlastně byli podvyživení, byli v hrozném stavu, nikdy v podstatě neviděli venek, nedostali se ven. Takže tady je pár fotek z té akce. Takhle tam bydleli lidi, takhle tam žili ti psi, oni je tam krmili prostě zbytkama, šlupkama, v podstatě takhle v tomhle tom bydleli ti pánové 2. Tam běhaly krysy a běhalo tam všechno možné a smrad byl neskutečný. Tohle prosím je obývací pokoj těch 2 pánů, ano, takže v tomhle tom bydleli 2 pánové a 80 psů. Takhle jsme, to ano, to je pan Denner, takhle jsme vlastně odebírali od nich psy, ono byl strašný problém ty pejsky od nich dostat vůbec, oni je nechtěli vydat a v podstatě se to tam řešilo na několikrát a ty pejskové byly teda ve strašném psychickém hlavně stavu. Takže tohle je teda pár fotek z té akce, kdy ti pejskové potom skončili vlastně rozmístění různě po útulcích. Část pejsků šla do Lanškrouna, do Broumova, do Třebíčského útulku. Ta Žovka vlastně to byla nejstarší fenečka právě z téhleté kauzy, ta byla taková celá maličká, křivoučká, nemocňoučká, stoletá, tak ta teda skončila u nás právě v rámci teda toho, že se staráme o ty staré psy, tak tady jsme ji vykoupali a taky nějakou chvíli u nás ještě dožila. Takhle si u nás medila na kavalci, takhle s náma jezdila v dětské sedačce autem a v podstatě si ještě užila, tak koukala, jak v jiném světě, protože celý život žila zavřená prostě v šopě, ve sklepě a teď na starý kolena se dostala takhle do plíšku a užívala si pohodičku, vycapená na zádech. Takže to byla vlastně jedna taková docela hodně velká kauza, kde teda jsme se docela hodně věcí i naučili. A tak, druhá vlastně kauza byla týračka Hvězdlice, to bylo na Vyškově, zase na Vyškovsku. Zase tam žili prostě na řetězech v polorozpadlém stavení, zase u takových trošku nepřizpůsobivých lidí, tam žili takhle 2 psy. Oni tady na těch fotkách to až tak moc není vidět, tady už to už je, jak si užívá nového domova, máš to špatně posílat, máš to špatně očíslované ty fotky. No, to je jedno. Dvojka, jo? Tak. Takhle vlastně tam ti pejskové žili, v podstatě měli na sobě kila a kila dredů a v tom jim žila všechna možná havěť, takže ti pejskové zase byli podvyživení, ty černé tečky jsou blechy, tam byly obrovský blechy na nich. Pejsky jsme ostříhali, vystříhali jsme z toho všeho a v podstatě oba ti pejskové, i Charlie, i Pája, jak jsme jim začali říkat, tak se umístili samozřejmě a užívají si nový domov. Byli zpočátku nepříjemní a kousaví, protože se strašně báli, protože oni byli bití a pan majitel vždycky, když se napil, tak každý z těch pejsků zbyl. Tak tady už jsou znovu rodinou, tady už je Charlínek, ten už si užívá teďko v Bystřici nad Pernštejnem, takhle bydlí a má takový barák, že tam by se líbilo i mě, kdyby mě tam adoptovali do téhleté rodiny. Takový dům já mít v životě nebudu. Tak Pája, to je v podstatě jeho brácha, to je to samé, to je vlastně ze stejné kauzy, kauza Hvězdlice.
takovýhle obrovský dredy, kdy opravdu jako nebylo vůbec možné se k tomu psovi ani prostříhat. My jsme na tom stupili několik rynoušky a prostě ti psi byli úplně jako netušili, co se s nima vlastně děje. Jo, tady je z toho vystříháváme postupně. To je Pája, ten teďko žije u naší kamarádky tady v Brně. Ale je úplně úžasný, jak všichni tihle psi, kteří vlastně zažili týrání, zažili škaredé věci, tak ve chvíli, kdy vlastně si je vezmete a oni zjistí, že v podstatě jim nechcete ublížit, tak najednou oni se vlastně změní, oni úplně roztajou a přestanou kousat, přestanou se spouzet, přestanou prostě s váma bojovat a najednou jsou strašně milí. Jo. Tadyhle je zabiják Béňa, to už je dlouho, to byl vlastně jeden z těch mých prvních třech psů, kteří postupně zestárli. To byl zabiják Béňa, to bylo zvíře, kauza Rumburg 2002, jestli se nepletu, to je strašně dávno, to jsem byla ještě mladá, ale to byl pes, který vlastně v Rumburku zabil dítě. Bylo to zvíře, který celý život žilo v kotci, v takové odlehlé lokalitě, to jsou teda fotky ještě z tisku, tohleto z novin a z televize, tyhle ty první dvě, kdy vlastně on se, děcka ho tam chodili zlobit, chodili ho tam prostě pošťuchovat a stříleli po něm z pistolek a pejska celý život tam zlobili a Béňa se jednou z toho kotce dostal, jednou ten kotec byl špatně zavřený a on teda se ohnal po tom jednom dítěti a bohužel ho trefil do krku a chlapeček teda umřel, takže z toho byla obrovská mediální kauza, samozřejmě TV Nova, pes zabiják a psa utratit okamžitě a linčovat a já nevím, co ještě. Tak jsem si pro něj jela do toho Rumburka a odvezla jsem si ho tehda teda ještě do Prahy, to jsem ještě byla blonděta a bydlela jsem v Praze strašně dávno. Ale ten pes u nás dožil dalších 8 let a byl to naprosto pohodový pes, ale měl strašné fobie, bál se dětí, bál se malých psů, bál se uzavřených prostor, nebyl schopen vstoupit do místnosti, nebyl ochoten vlíst prostě do nějaké uzavřené chodby nikam. On byl spokojený, když byl venku, když se s ním prostě běhalo po venku, tak byl nadšený, ale odmítal prostě vlíst kamkoliv dovnitř. Jo. Takže on si užil opravdu asi hodně škaredýho za svého života, ale u nás teda potom fakt dožil. Tady máme Attilu, tady máme pejska, který vlastně u nás teda... A máme video. Takhle nám běhá s vozíčkem, nebo už teda neběhá, už doběhala, ale Attilka byl pes z kauzy Mostky. To zase byl pán bývalý mašer, který vlastně na pozemku choval asi 60 psů, tažných psů a asi 3 ovčáky. Tohle byl jeden z těch ovčáků. Pán se o ty pejsky nestaral, pán tam ty psy měl různě pozavírané v různých šopách a v různých přívěsech a tak. Ve finále pán teda umřel, zůstalo tam po něm 60 polodivokých psů, takže ti psi se různě obchytávali a odvezli se do útulku. Attila právě se z toho útulku ve finále teda dostala k nám, tady je teda po operaci zrovna nádorů, co měla, ale Attila se k nám dostala jako 12leté zvíře, na dožití teda ve finále a dožívala u nás taky 2,5 roku. Nakonec vlastně jí přestaly fungovat zadní nohy, ale jelikož byla ještě jinak fyzicky v pořádku, tak dostala psí invalidní vozíček. Tady ještě teda je bez vozíčku, tady ještě je, když přišla k nám. A vlastně na tom vozíčku úplně úžasně fungovala. To už vlastně byl u nás druhý pes s vozíčkem. A ono je to o tom, že spousta lidí se bojí toho ve chvíli, kdy ten pes jim ochrne na zadní nohy, kdy prostě se stane nějaký problém. Němečtí ovčáci často mají problém s nohama zadníma, nejen teda ovčáci, labíci, všechny ty velký plemena, dysplazie, arteroza a tak. Tak vlastně spousta lidí to bere jako konečnou a toho pejska nechávají uspat. Ale já pořád jako tvrdím, že ten pejsek ve chvíli, kdy jinak je zdravotně v pořádku, tak s tím vozíčkem se strašně rychle naučí. To zvyknout si na vozíček trvalo jednu vycházku prostě, když to byla taková nesvá, byla taková vykulená a v podstatě... Bylo jo, jednu vycházku, kdy z toho vozíčku byla taková nesvá, ale ve chvíli, kdy zjistila, že vlastně vozíček jí pomáhá, že s vozíčkem se jí uleví a chodí se jí výrazně líp, tak si na to zvykla, drandila s tím normálně po loukách a po lese terénem a jako absolutně neměla problém. Jo. Takže já pořád říkám, že prostě ty vozíčky jsou úžasná věc a už teda znám několik psů, kteří fungují s vozíčky a nemůžou si je vynachválit.
další pejsek, který vlastně prošel, nebo jako těch pejsků, který prošli, je spousta a spousta, ale tak takový ty, kteří jsou jakoby něčím významní, tak tohle, to byla bílá švýceranda, to byla Dairin od Liškutinky, byl to papírový pes, který byl nalezený v Havířově, byla nalezená uvázaná v opuštěném baráku, polorozpadlém ve sklepě, kde ležela několik dní ve vlastních výkalech a prostě byla tam, v podstatě by tam umřela, kdyby tam lidi nenašli, kdyby tam prostě neslyšeli k ní učet, tak kdyby tam nenašli, tak v podstatě by tam umřela. A ona teda byla taky špatně, chodila na zadní nohy, když ona se dostala do útulku, v útulku vlastně v Havířově nás potom oslovili, jestli teda by nemohla jít k nám do domácí péče. Ona u nás dožívala půl roku, v podstatě zvetila se, začala chodit, ona v útulku potom jakoby jenom ležela a byla taková inkontinentní a odmítala se hýbat. U nás během toho půl roku se rozchodila, trošku se ještě zakulatila a v podstatě toho půl roku si ještě užívala tady s mojí malou, to byla ještě malá, teďka už je velká. Ale Dájuška byla strašně zlatý zvíře a vlastně užila si takhle u nás ještě teda půl roku a v podstatě byla spokojená, jo. Capkala si vycházky, zvládala vycházky, vlastně začala fungovat úplně v pohodě. Takže já pořád říkám, že vlastně ti psi, i když jsou staří, i když jsou nemocní, tak v podstatě, jakmile mají lásku a jakmile mají domácí nějaký prostředí, mají prostě tu pozornost člověka, tak strašně pookřijou, strašně ožijou. A opravdu je potřeba nebát se toho, vzít si z toho útulku starého psa, i když vám tam útulek bude říkat a on už je starý a on je nemocný a on toto, on tamto. Věřte tomu, že většina těch psů se v tom útulku, se v tom domácím prostředí strašně rychle zvetí a dají se dohromady a fungují úplně úžasně. Tohle je další zářný příklad, to taky bylo vlastně vyškovské záchytné kotce, které jsou vyhlášené svojí péčí, v uvozovkách péčí. Tak tohle bylo zvěřátko, kterého chtěli uspat, protože v podstatě tam byl neumístitelný z jejich pohledu, byl starý, byl to starý vořech škaredej. Prašivej, a jelikož tam mám kamarádku, tak mě kamarádka volala, říká, hele, přijeď si pro něj, máme tady zoufalýho dědouška, takže zoufalý dědoušek teda šel k nám, byl opravdu takovej, jakože jsme říkali, no tak uvidíme teda, jestli vůbec jako nějak to má cenu, jestli dožije, jestli přežije, on měl obrovskou ránu na tváři, která mu neustále hnisela, která prostě neustále mu dělala zle. Z té rány měl záněty potom a měl horečky, měl záněty. Ve chvíli, kdy jsme zjistili, že ta rána vlastně je píštěl, která je od zkažených zubů, od zhnilých zubů, tak se mu vlastně nechali vytrhat ty zhnilé, zkažené zuby a on se v podstatě zázračně vyléčil, protože tohle teda je z operačního sálu fotka. Ta rána se vlastně vyčistila, tady už frčí do adopce, jo? Frčí do nového domova a je to krásný, protože paní majitelka nová si ho brala si ho vlastně na podzim, brala si ho před loňskými Vánoci s tím, že měla takové malé cíle, jakože aby se dědoušek dožil Vánoc, aby se dědoušek dožil Silvestra, aby se dědoušek dožil jara. Tak dědoušek už se dožil jedněch Vánoc, jednoho jara, jednoho léta, dalších Vánoc. Teďko začíná další sezonu, teďko zase čekáme na další kytičky a vypadá to, že jako pořád ještě se drží a že ještě asi pobude nějakou chvíli, jo? Takže on sice už je to takový starý pán a ťapká si důstojně, ale jako je strašně spokojený a paní Gita je taky spokojená, že ho má, ona už má jednoho starého, teď má teda druhého dědouška a už vlastně s ním začíná další sezonu a jsou moc spokojení. A v podstatě říkám, je to pes, který teda v útulku by byl utracený a nebyl by, jo? A ten pes už si žije rok a půl, už si prostě žije dál spokojeně, takže opravdu, jo, tady vlastně zbývali mu 4 dny, jo, vlastně psali se o tom články, dali jsme to právě trošku jakoby do povědomí lidí, aby se lidi nebáli prostě brát si ty starý psy, kteří opravdu mají tu prognózu téměř nulovou v těch útulcích, tak jsme se snažili tuhle myšlenku mezi lidi dostat, aby ti lidi se toho nebáli. Opravdu to smysl má, jo? Tady dědoušek vesele vyplazuje jazyk a přitom to byla takováhle troska vypelichaná, zablešená a škaredá. Takže dědouška jsme dali dokupy a má se dobře. Máme tam něco dalšího? Tak, máme tady holčí, to je taky úžasný případ. Tak, tohle je holčí.
Tak, tohle to je holčí, to je pejsek, zase týraný, podvyživený pes, který vlastně se dostal napřed do útulku v Zeleném Vendolí, kdy Pepa nás poprosil o spolupráci, majitel útulku, jinak teda na majitele tohoto psa bylo podáno trestní oznámení a ten případ se řeší, řeší to policie, protože... Manuálně. Jo, ten pejsek vlastně se dostal do útulku podvyživený prostě s prokopnutým hrudníkem, zlámanýma žebrama, s tím, že teda v podstatě na jedno oko téměř slepá po nějakém špatném zacházení. A jelikož se tohleto u těch původních majitelů dělo častěji, a vlastně jsou svědkové na to, že ti majitelé se k tomu pejskovi chovali škaredě, tak teda to řeší policie. Holčí se dostala k nám, u nás vlastně jsme jí dali trošku do pořádku, zajistili jsme jí zase operaci, protože zase měla nádory, které vlastně nebyly léčený, takže jsme jí zajistili operaci, dali jsme jí do pořádku, ano, takhle hubená byla. Ty fotky skáčou strašně přeházeně, tak já se omlouvám, já jsem to teda měla nachystané postloupně od jedničky do, já nevím, kolikátky, ale je v tom nějaký zmatek, nějak to tam skáče úplně přeházeně, takže vlastně tady vidíte holčí, ona téměř nemohla chodit na zadní nohy, takže trošku se u nás zvetila, začala zase mít radost ze života, ona byla taková strašně flegmatická a odevzdaná, ona prostě se chovala tak, jakože mě už je všechno jedno, nechte mě umřít, když k nám přišla. Byla u nás nějaké 2 měsíce, zase prostě měla v puse kamenolom, který zase jí dělal vlastně záněty v celém těle, takže tohle všechno se pořešilo, tohle všechno se vyléčilo a holčí odfrčela do Prahy, kdy teda bydlí u mladé slečny, která se o ní stará úplně neskutečně a prostě nosí do schodu v rámci domu, jí nosí do schodu a tak, prostě stará se o ní opravdu úžasně. Jo, tady už je holčí u nás, ano, tady už se tváří trošku spokojeně. Takže to bylo takový, no v uších měla úplně taky zhnilé, prohnilé, až já nevím kam. Takže to jsou takové případy psů, který člověku se zapíšou trošku do srdce. Ano, Sára, máme tam Sáru, já jsem jí říkala kamarádsky prašivka, prašivá Sára, ale to nebylo teda vůbec jako myšleno nějak hanlivě, ale v tomto stavu se k nám Sára dostala. To bylo zvíře, které měli majitelé tady v Brně, byli to lidi, kteří bydleli v Činžáku. To byl roční pes v tu dobu a tohle roční zvíře začalo mít problémy ze srstí, z čista jasna u těch majitelů. Zřejmě to byla alergie na nějaké jídlo, na nějakou potravinu, nicméně majitelé to neřešili, majitelé se na to vykašlali a v podstatě místo teda, aby psa vzali k veterináři a něco zkoušeli, něco vymysleli, tak psa zabřeli do kumbálu v rámci toho bytu a chodili ho venčit jenom v noci do vnitrobloku, aby je neviděli sousedi, aby si o nich nemysleli něco špatného, takže takhle k nám Sára došla, byl to vlastně kříženec flat coaty retrievera, toto je roční zvíře, totálně prašivá, totálně volisala, ta kůže se jí loupala v podstatě v cárech. Ona se neustále drbala, neustále prostě měla po sobě boláky, rozškrabaná vždycky do krve byla. Takže v tomto stavu teda k nám Sára přišla a my teda jsme ji začali léčit. Napřed teda se začaly dávat kortikoidy a tak, ale já nejsem úplně zastáncem takovýchhle metod léčení a jako na tyhle ty chemické věci moc ne. Takže jsme ji potom začali koupat prostě v přírodních věcech, v přírodních bylinkových šamponech a mazali jsme ji speciálníma mastičkama a v podstatě na tomhle tom ta Sára se dala dokupy. Začala obrůstat, začala prostě se dávat dokupy, teda hlavně po stránce psychické, protože ti původní majitelé se k ní opravdu chovali škaredě. Tohle už je Sára v novém domově, vidíte, že už je víceméně obrostla. My jsme ji vlastně našli úplně úžasný lidi, kteří jsou tak jakoby naladění podobně jako my myšlenkově, takže prostě mají farmu a mají koně a mají dalších spoustu psů, už mají od nás ještě jiného psa. Takže vlastně v nějakém stádiu léčení jsme ji teda odvezli k ním na doléčení a vlastně Sára si u nich takhle žije, lítá na výšky s koňma, v podstatě už je téměř celá obrostlá.
Jo, tady běhá s dalším pesanem, vždycky chvilku, jo, tohle je teda po odvezení od nás, takhle si užívá, ten Baset je taky od nás, ten taky prošel náma, Baset Eda, takže v podstatě ze Sáry teďko je veselý pes. Ona byla hlavně psychicky strašně na tom špatně, protože jednak teda to neustále svědění a drbání, plus ten přístup těch páníčků, kteří prostě, aby jí nemuseli venčit, tak jí nedávali vodu, protože kdyby jí dali napít, tak samozřejmě Sára by chtěla čurat a to by s ní museli jít ven. Takže ona dostávala misku s vodou jednou denně, tam se vždycky rychle napila, pak jí vzali chvilku ven a zase jí zavřeli. Takže ona prostě k nám došla docela psychicky jako troska. A myslím si, že se nám podařilo docela jí zase vrátit radost ze života, přece jenom je to mladý pes. Tohle jsou opět vyškovské záchytné kotce se svojí pověstnou péčí. Tohle se k ním dostalo, tohle zvěřátko, vyhozené, zadradované, obrovská koule chlupu a humusu. Ona se jim tam asi měsíc motala po tom záchytném kotci a asi měsíc jim tam narážela do zdí, než si teda všimli, že je vlastně slepá. Takže ve chvíli, kdy teda zjistili, že je slepá, tak se rozhodli, že zase teda, že ji utratí, protože samozřejmě co se starýma slepým psem, ten je neumístitelný z jejich pohledu. Takže zase teda myška jela k nám. Tohle je fotka z operace, ona měla ty oči slepé a ona měla problém, vlastně oni ji tlačili na mozek a způsobovali jí bolesti, takže jsme jí ty oči vlastně nechali operativně odstranit, ty slepé oči. Takže vlastně myška teda u nás jakoby podstoupila tuhle tu docela velkou a těžkou operaci. To byla na klinice v Praze vlastně u očního specialisty, to je můj kamarád Petr Kbelec. Takže vlastně ona teda podstoupila tuhle tu operaci a v podstatě myška teda u nás dožila. Myška u nás byla 4 roky, my jsme se potom rozhodli, stala se naším mazlíkem a my jsme se rozhodli, že potom už teda jí do adopce nabízet nebudeme. Nějak jsme si na ní moc zvykli, takže myška u nás v podstatě dožila 4 roky, to je teda ještě s očima, ty fotky jsou fakt přeházené, ale úplně strašlivě. Takže zase prostě zoufalý pes v zoufalém stavu, kdy teda se majitel nezjistil, ano, takhle byla v tom kotci, takhle vypadala v kotci, takhle v tom kotci žila měsíc v tom Vyškově, než teda si všimli, že vlastně ten pes bude asi slepej, když jim tam naráží do zdí a nenažere se a tak. Takže myška byla naše princezna, ano, tady má krásné fotky. Máme úžasnou paní fotografku, která nám ty všechny pejsky takhle krásně fotí a dělá jim úplně úžasné obrázky. Takže tohle je vánoční myška. Jsme jiný, to je tady trošku zarostla, ale jo, to je ještě v kotci ve Vyškově. Takže to je pejsek, který u nás dožil. Pak vlastně tady máme Valentína, to možná jste někteří tuhle kauzu zaznamenali, to je vlastně kauza z loňského roku, kdy tedy loni vlastně na svatého Valentína byl nalezený na takovémhle opuštěném místě pes, přivázaný kravským řetězem. Tady vlastně dole vidíte ten řetěz, kterým byl uvázaný. Ten pes byl velikosti trošku většího maltézáka, jo, měl, já nevím, 8 kilo. Takhle vlastně tam byl uvázaný. Bylo uvázané vlastně na úplným opuštěném odlehlém místě a v podstatě pouze nálezci, kteří tam venčili náhodně psa, pes jim tam odběhl, tak toho pejska vyčmuchali. Pes měl takhle potělé nádory, měl otevřené nádory, měl vlastně ránu na hlavě, nejspíš od nějaké sekery nebo od něčeho, prostě někdo ho chtěl nejspíš zabít, předpokládáme. Takže pejska jsme pojmenovali Valentín, byl strašně zablešený, tady teda se ho pokoušíme holit, prostě, protože to nešlo ani ostříhat, takže jsme teda pejska jsme vyholovali, vystříhávali z toho humusu, co měl na sobě. Valentín byl strašně bojácnej, strašně prostě vyděšený úplně ze všeho, což je asi i logický. Takže Valentín byl zpočátku strašně protivnej a kousal, ano, to je ta rána na té hlavě, tohle tam měl prostě od nějakého nože nebo od něčeho. Takže jelikož se díky teda Facebooku, který je všemocný, ano, takhle Valentín vypadal, tak se nám ozvali svědci, kteří toho psa znali i majitele. Takže jsme podávali trestní oznámení vlastně na toho konkrétního majitele. Nicméně skončilo to teda klasicky, policie nic nezjistila, protože majitele teda předvolali k výslechu. Majitel řekl, že psa už dávno prodal někomu, v podstatě ani už neví komu a tím to skončilo, takže policie de facto případ odložila. Takhle je to bohužel často. Takhle už si Valentín žije v adopci, takhle už si žije, má nový krásný domov na Slovensku, odcestoval na Slovensko.
Takže Valentín u nás pobyl asi 3 měsíce, jelikož ten případ proběhl novinama, proběhl televizí a všude možně, takže Valentín byl docela hvězda u nás a chodili se za náma lidi, jakoby vysloveně za Valentínem, se kamarádit s Valentínem a nosili mu tam kokina a piškotky a všechno možný. Takže Valentín se u nás taky dal do pořádku, ty všechny nádory jsme nechali vlastně odstranit, odoperovalo se všechno, dal se do pořádku i po stránce psychický, tady teda je s novou majitelkou, kdy vlastně od nás odjíždí. Valentín teďko si žije, s paní teda jsem v kontaktu, nebo spíš teda se všema majitelama těch našich pejsků bejvalých jsme v kontaktu, takže vlastně teďko Valentín si žije de facto jak prasátko v žitě, protože tím, že vlastně panička je taková hodně útlocitná, tak teďko mu všecko promíjí a prostě teďko Valentín úplně všechno může a všechno prostě smí, takže teďko je tam úplně kápo celé rodiny. Tady je akorát pár fotek z akcí, který děláme. Jak jsem říkala, vlastně chodíme na různé besedy, takže tady máme fotky z mateřské školky, kdy jsme byli, děcka nám tam udělali úžasnou sbírku, byli jsme vlastně ve školce, kdy jsme měli sebou zase teda koště je takovej sympatický pes, kanisterapeutický v podstatě, tohle je z dětského domova, kde teda tak byly úplně úžasný děcka v podstatě, který mají často ten osud hodně podobný jako ti pejskové, jsme se tak shodli s tou paní vychovatelkou, že v podstatě taky tam jsou takový děcka vlastně z podmínek nepříliš ideálních pro život. Tady je naše Amálka, to je teda můj vlastní pes, to není jakoby OS-kovej pes, to je můj vlastní pes, ale ona tak nějak chodí tak nějak všude s náma. To je vlkodavka, naše úžasný miminko psí, která je všude moc velká, na všecko je moc velká, hlavně domů je moc velká, do postele je moc velká. A tak, teď tam máme, jo, to jsou, tady jsou vlastně akorát nějaký pár fotek, kdy vlastně, jo, občas se dostaneme někam do rádia, tak tady byli jsme v rádiu Čas, kamarád Savana, tak jsme trošku se prezentovali občas, ano, to je právě případ Valentín na téhleté fotce, o tom se psalo, jo, takže občas teda se o nás někde něco píše, což je zase jedině dobře, protože aspoň se zase o nás ví a čím více o nás ví, tak tím zase víc můžeme pomáhat, protože tím zase více k nám třeba dostanou nějaké prostředky a nějací dobrovolníci a adoptivní rodiče případných pejsků nových. Takže tady jsme sama doma, takovýchhle občas se někde vyskytneme. Když tak tam ještě pusto. Tak teď mi tam chybí. Jo, převozy, krom teda vlastně toho hospicu, tak děláme teda i převozy pejsků, takže v podstatě, když je potřeba někde pejska převést, většinou teda jezdíme pro útulky, nebo jezdili jsme pro útulky, když bylo potřeba převést nějakého týraného pejska z útulku z bodu A do bodu B, tak tady jsme vlastně převáželi týranou Čubu a její den starý štěňátka. Převáželi jsme z útulku ve Slezských Pavlovicích, který není taky moc dobrý, tak jsme převáželi zase pejsky do jiného prostředí, vlastně do domácí péče jinam. Takže občas děláme i takovéhle věci, děláme to, co je potřeba. Občas nějaký pejsky odchytáváme, máme vlastně licenci na odchyt toulavých psů, takže občas teda něco odchytáváme někde. Občas někdo pomáhá i nám, takže občas nám vymyslí nějakou akci přímo na míru. Máme tam někde fotky ze stromovky akce, tady stromovka, ano. To byla úžasná akce, kterou teda pro nás vymysleli loni. Byl to běh stromovkou, kde teda se sešlo strašně moc lidí, jsme vůbec nečekali. Takže takováhle spousta lidí tam zaplatila nějaké startovné a vlastně běželi nějaký okruh v rámci stromovky v Praze a ten výtěžek toho šel vlastně teda k nám a to je Peťa, organizátor téhle akce. Takže ten vlastně tuhle akci vymyslel a tuhle akci teda hodlá dělat i letos a už z toho začíná dělat tradici a už to letos i rozšířil, takže už se neběhá jenom pro nás, ale už tu akci dělá putovní a dělá ji v Liberci a dělá ji v Hradci Králové a dělá to vlastně na pomoc ještě dalším útulkům. Takže vlastně se z toho stává taková jakoby akce po celé republice, což je úplně super. Vlastně lidi nám přivezli granule a lidi se nás tam přišli podpořit, což je úplně skvělý. Tady došel tam vlastně Petr Jablonský, což je imitátor a on má taky pejska na vozíčku, takže jsme tam měli společné téma, společnou řeč s jejich jezevčíkem na vozíčku.
Takže jsme si popovídali, ano, Bohouš Josef z muzikálu tam taky za náma došel s náma pokecat. A nevím, máme tam ještě něco dalšího, co by ještě mohlo někoho zajímat? Nevím. Děláme i občas teda, nebo tak účastníme se v Oříšky jad, ale máme tam, občas nás někam takhle pozvou. Na téhle té Oříšky jadě to bylo super, já jsem tam měla sebou jednoho našeho svěřence, mopsovou jsem tam měla starou frnečku z množírny. A na té Oříšky jádě se mopsová umístila, což bylo krásný, že tam přišla tam paní vlastně, která už si od nás brala předtím dva mopsy a jelikož jsme tam měli sebou třetí mopsovou, tak si paní teda odnesla ještě od nás třetí mopsovou si odvezla, takže paní má teď doma mopsí gang a užívá si se třema mopsandama. Jinak máme hrničky, prodáváme hrničky, takže kdyby někdo chtěl, tak máme hrnečky. Jakoby čímž se snažíme si nějakým způsobem přivydělávat. Tohle teda je z akce, to bylo setkání jezevčíků v nouzi, takže nás zase pozvali na jezevčíky v nouzi. Ano, tady máme tu mopsovou, ano, tady předáváme mopsovou šťastné výherkyně. Šťastná výherkyně má už doma dva mopsy, tak teďka má třetího mopse doma. A děláme teda i akce, jako jsou venčení s Rodou Desenským, venčení, což někde jinde, venčení. Děláme takovýhle hromadný akce, děláme venčení s Rodesenským. Rodesenský je můj kamarád a v podstatě jako vím, že on je hodně kontroverzní osoba, ale my spolu vycházíme velice dobře a v podstatě ty jeho metody fungují, takže pořádáme takovýhle venčení vždycky v Mariánském údolí v Líšni. Většinou dvakrát do roka na jaře, na podzim se vždycky pozvem prostě Rodu, Roda za náma přijede a tam se sejde 30, 40, 50 lidí a v podstatě tam povenčíme tam pejsky, povykládáme si, co mají pejskové, kde za problémy a probereme, co je nového a tak. Takže kdybyste chtěli přijít, tak zase stačí sledovat teda Facebook, dívat se na Facebook, my tam tyhle ty akce dopředu avizujeme. Tam, jo, takže takhle vlastně chodíme na vycházku, pak si většinou dáme někde oběd společně tam v restauraci a v podstatě povenčíme pejsky. To je asi všechno, přemýšlím, jestli nám ještě něco, ještě ukaž štěňátka, ještě tam ukaž uhlíčky, štěňátka, tady máme štěňátka, kdyby někdo chtěl štěňátka, tak máme tady takovýhle úžasný, to jsou ty štěňátka od těch bezdomovců, co jsme teda vlastně piplali jsme je na flašce, tak teďko tahle holčička ještě je volná, to je taková největší dračice z těch štěňátek, takže štěňátka ještě máme teda k mání k dispozici, kdyby někdo měl pocit, že má málo pejsků, kdyby teda nechtěl vysloveně starého pejska, tak můžeme posloužit i mladým pejskem. A to je asi všechno, že...